Tohle je třetí místo, kde to zkoušíme. Já myslím, že do třetice všeho dobrýho. To není ani tak vymlouvání se, jako spíš to, že se omlouváme trošku, že to jakoby bylo kách a složitý. Já Martinovi budu držet palce. Tak jeden ze předu, Pojď za ben. Pojď, dělej. 7, 8. Udělal 11 cviků tkače v rozložbovné přetržité sérii za sebou.